Soutěž hasičských oddílů v požární útoku si získala svou tradici. Letos již po deváté se uskutečnila na Mynické louce. Řada hasičských aut a skupiny hasičů ve svých domovských uniformách napjatě čekajících na možnost co nejrychleji zasáhnout cíl proudem vody. Tak by se dala stručně popsat atmosféra na závodech požárního sportu, konkrétně v požárním útoku. Soutěže o pohár starosty města Kralup nad Vltavou se kromě mynických a kralupských hasičů pravidelně účastní i hasiči z okolních vesnic, jako jsou například Chlumín, Dřínov, Želízy, Úžice a jiné. Výjimkou není ani hasičský sbor z větší dálky, například minulý rok z Plzeňského kraje. Letos přijeli i nováčci z Kněžovsi. A co přesně je úkolem jednotlivých hasičských sborů? Takže tato disciplína, kterou tady právě vidíte, tak se jmenuje požární útok a je to vlastně imaginární útok na oheň. Jo, takže to znamená, že vzadu tři lidi tvoří přívodní vedení, to čerpají tu vodu z té kádě přes motorovou stříkačku a tři lidi dělají to útoční vedení, to se skládá z dvou hadic B, to jsou ty širší hadice, a ze čtyř hadic C, to jsou ty dvě útočné vedení. Mm-hmm. A musí teda nastříkat terče o objemu 5 litrů. Všimli jsme si i ženského nebo dívčího týmu. Jsou v této soutěži raritou? Ty soutěže žen jsou jako běžné, bohužel není takové obsazení těch družstev, takže většinou máme teda, dneska máme 4 a většinou se sejdou v těch třech družstev, takže je milé, že si každé dívčí družstvo odnese pohár. Ne vždy se vlivem technické chyby zásah povede podle očekávání. Jak se cítili kralupští hasiči po své akci? Vzhledem tomu, že 2,5 roku jsme nezávodili, takže jsme rádi, že jsme se mohli zúčastnit, takže budeme rádi, pokud aspoň nastříkáme, a 5. místo by nám stačilo. Takže vy teprve poběžíte? No, my už jsme jedno kolo běželi a to nám trošičku trvalo, trošku jsme se zasekli, protože nám nešla voda z mašiny ven do výtlaku, a teďka druhý právě už jsme, myslím si, že jsme vychytali mouchy, takže by tomu druhý kolo mohlo být lepší. A co bylo tou příčinou přesnou? Zjistili jste? No, byl tam přivřený výtlak a trošičku byly problémy při nasátí. V uplynulých letech po několikáté za sebou vyhrál hasičský oddíl Želízy. A jak vidí provedenou akci a šanci na umístění v letošních závodech? Jsme trénovali samozřejmě, že jo, jako před každými závodami. I když včera jsme trošku podcenili, měli jsme nějaký slavnosti u nás, takže jsme se tomu ani nevěnovali, ale dopadlo to dobře zase. No. Takže jste si přijeli, myslíte zase znovu pro pohár? No, jak ještě není vyhráno, ale myslím si, že zatím máme našlápnout na dobrý výsledek. A trénujete nějak pravidelně nebo vždycky jenom před závodama? No, poslední dobou jako trénujeme už míň, ale dřív jsme trénovali pravidelně, ale teď už na to není tolik času, ale nějakým způsobem se snažíme ještě udržet nějak to trénování. No. A ani tentokrát želízští hasiči bez poháru neodjeli. S časem 27 sekund 88 setin byli suverénně v čele tabulky.